Čaute lidi, dneska je... Ne. Sobota. Dneska není sobota, dneska je neděle. Dneska je neděle. A... No, my jedeme do Ostravy, do Skálka Ostrava, nějak se to jmenuje. Už jsme tam jednou byli, dokonce jsme tam aj jednou natáčeli vlog. Takže dneska má být krásně venku, má tam být 19 stupňů. Takže se tam jedeme podívat. A řekli jsme si, že natočíme nějaký vlog. Protože poslední vlog vyšel, jak jsme byli v Tatrách, vlastně 4 videa z Tater. Kdo neviděl, tak si určitě mrkněte. A... Spadneš? Jo, to spadneš. A kdo neviděl, tak se určitě podívejte a vyslíme. Čus. Jaké má vlasy nadýchané, že? Jsem byla na medvědku. No. Takže my teda fičíme a za chvilku se ozveme. Jo, jinak asi uděláme takový malý update, ještě pokud nesledujete, jo, to jsem chtěl říct. Pokud nás nesledujete na Instagramu, tak nám dejte určitě follow. Máme No, hlavně jakoby hodně na Instagramu. Aktuality, všechny aktuality. Všechno je jakoby na Instagramu hlavně, protože je to takové pohodlnější. Samozřejmě natačíme i na YouTube, ale na tom Instagramu přece jenom ten mobil vezmete, je to rychlejší všechno a je tam toho hodně, takže určitě nám dejte follow na Instagramu. Náš odkaz na náš Instagram je dole pod videem v popisku. No a co jsem chtěl říct? Rekonstrukce jedou u nás v plném proudu, protože podívejte se na ten bordel, jo? Tam všechny ten bordel přijde pak tady do terasy, protože to je vlastně suť. To ještě natočíme venku. Jo, jo, včera nám bagr vykopal všechny zbylé kořeny, kromě toho jednoho zmetka, který zůstal tam. Ten nejde, to je prostě ořech a ten se nedá. Takže smůla. Takže teďka venku vám to ještě ukážem. Už nám obkupávají barák, bude se dělat izolace. Příští týden už se bude začínat dělat asi zhruba fasáda. Potom, jak se dodělá fasáda, dodělá se terasa. No a potom další věci. Každopádně se na to maká, takže dělá se na tom, takže je to fajn. A já hlavně doufám v jednu věc, že po 2 letech, co tu jsme, a já se nejvíc těším na terasu, že se letos dodělá, jako. No. Protože Michali mě strašně, že zase budeme fungovat vedle. No, to se všechno uvidí, jak to budeme stíhat. No a mám ještě takový malý update mojeho studia, jak jistě víte, nebo kdo neví, kdo nás nesleduje na Instagramu, věnuju se v poslední době hodně DJingu a tak dále. Nyní vlastně mám hotový skoro svůj první track. Vyjde na Beatportu, na iTunes a tak dále. Tady je takové moje studíko, bedny. Ne, nešahej na to, Janašku. Běž za mamkou, jo, já tě zavolám. Mám tady počítač, úplně nový, prostě úplně mašinu jak hrom, protože s tím mojím starým počítačem se moc tvořit nedalo. Takový širokouhlý monitor, zvukovka, všechno, tady basák. Jo, tady mám nějaké klávesky na tvorbu, takové maličké, takže úplně super. A kdo by chtěl mě sledovat tu moji dráhu nějakého jakoby DJ nebo takhle, já jsem už to říkal, že jsem už DJing dělal před 15 lety zhruba, teď jsem se k tomu vrátil. Tak mám Instagram, který najdete taky v popisku pod videem, říkám si Mike Forello, je tam odkaz na můj Instagram, tam mi dejte určitě follow, tam se dozvíte veškeré informace, kde třeba hraju, kdy vyjde můj první single a tak dále a tak dále. Tak a my už teďka fakt fičíme. Tak a takhle tady to tak nějak vypadá. Tady už se kope díra, oklepává se omítka. No tady se to všechno oddělalo, protože to jak jsem dělal já, tak to se prostě musí udělat znova úplně. Takže tady je bordel ještě. No, ty polož to. No. Tady rekonstruujeme hospodářskou. No, takže je tu práce všude. Podívám na tu díru. Kam? Já jsem ukazoval, no, tu díru. Tady práce jak na kostele, tady je to celé vybrané pryč. Bude se to opravovat celé. Joni, nechoď tam, budeš špinavý, pojď. No, pojď, nechoď do toho prachu. Pozor, dnes koupíš ty kable. Takže takhle nějak to teďka tady vypadá, no. Pojď. No. Tady je toto. Ale až to bude hotové, tak to bude šupa. Až to bude hotové, tak to bude šupa. No. To si píš. No. V létě by to mělo být, Jonášku, že? No. Tady toto taky se bude dělat, protože to je taky katastrofa, dlažba. Co? Podívejte, jaká to je
hlína od čoho pak mohlo být? No, od bagru. Nevíte? Od bagru. Hlína. No od bagru, jak tady bagr jel. Tak co? No, jedem na to dětské šiště a tam je takový velikánský tobogán. Jo? Jo? My jsme tam jednou byli s Markem a s Kačou, pamatuješ si to? Když jsme natačili. Nepamatuji. Ne? Jsme tu malý. No, tam byly trampolíny, pak tam byl takový kolotoč, pak tam byl takový točící tobogán. Aha, tam to si pamatuju, já jsem. Asi jezdovka lyžařská to byla. Jo. No tak čaute. Tak čaute. A počkej, já vám ještě něco řeknu. No. Že jak jsem byl malý, tak já jsem se točil na tom tobogánu, na tom velikém a vůbec jsem neplakal. Ne. Keca. Ne. Kecáš. Ne, keca. Teď nešel, jo, takhle. Ale tam jako. Jo, tady, tak to jo, ale pak po parku ne, že? Na bazéně ne, že? A teď už budeš umět plavat, tak už možná budeš i na tobogán v bazénu, že? No, všech řekni, chodí každý týden, že, s náma. No, chodíme plavat, že? Ne, tam nebude tma v tobogánu. Když tam budeme v létě, tak tam tma nebude. No, tak my už tam za chvilku budem. Asi. A víš, co vám ještě řeknu? Co řekneš? No, že já jsem tady byl na cestě a to jsem tam povícej, kde jsem udělal stop. A jo. Oni mi ujeli. No, ty jsi taká kecka ukecena, že? Víš? Konečně tak, krásné tak počasí. Ahoj. Ahoj. Konečně krásné počasí, doufám, že už to tak zůstane, protože no. Už té zimy bylo dost a pořád strašně fučí, jsou vychřice a no, úplně brutální. No, ale hodně může fuče. Být veliký větu, ať nám ne, ať vám, ať vám. My se vždycky v noci bojíme, že nám to střechu odnese. Tyjo, no, ale dnes to má zase foukat. Tyjo, to jsou normálně perdy jak hrom, vždycky úplně se Michala vždycky drží, říkám, že se bojím. Tak my už jsme tady. Tam nahoře mají nějaké zvířátka. Kde? Tam, tam! Jo, už ho vidím, no. No a tady vlastně je ta sjezdovka. To tady bude fajn, ale i na to lyžování asi. No, a tady se asi bruslilo v letě. V zimě teda. Hej, ale tu je normálně? V zimě. Já už mám léto teďka. Myslím o letě jenom. Ne, jaro bude. Za týden, ne? Za týden. Mám to všechno tahat, nebo to můžu nechat v tom pití? To si. No. Jo, to vám ještě chci říct vlastně. Tak vám ještě řeknu, až si ho naše bude hrát, tak já vám to řeknu. Tady, já to překoně ho, ty nosová, co dělá. Uááá! No. Půjdem na něho pak? No. Jo. Co, mám to nechat vlastně? No, tak pití asi vem jenom a... Tak to vezmu celé. Který byl ten, on co dělával? Uá! To já nevím. To asi byl ten olančový, že? No. No, já vám to potom všechno ještě řeknu. Já jsem, jak jsem cvičil předtím, to víte, že jsem cvičil a tak dále, ale... Ale já jsem trošku sjel zase s tou váhou, že Evi? A... Já jsem zjistil už, kde je můj problém, já jsem teďka začal jíst krabičky, krabičkovou stravu, je to od firmy www.krabičkovastrava.cz. Kdyby se chtěl někdo podívat, tak odkaz je dole v popisu pod videem. No a vlastně, že ona tady furt bantuje. Furt slyšet jenom Jondu, že? No a kde jsem to skončil? Jo, odebírám teda krabičky od www.krabičkovastrava.cz, odkaz je dole v popisu pod videem a jím to zhruba měsíc a půl, jsem spokojený, už jsem to říkal i na Instagramu, fakticky jsem s tím spokojený, je to paráda a chodím plavat a tady tomu všemu dohromady, když jsem to prostě teďka spojil, zkroumil, tak jsem za měsíc a půl zhodil 8 kg. Ano, je to hodně, ale prostě tělo se zbavilo asi nějakých prostě sraček, nevím. A teď jsem na nějakých 107 kilo, měl jsem 115 a strašně mi ty krabičky vyhovují, protože mám každý den prostě 5 jídel, nemusím si nic chystat, nic vařit, mám to vyvažené, zdravé, bez prostě nějakých, je to málo solené. Fakt
fakt jako tyjo, fakt jsou dobré ty jídla. Takže já jsem fakticky spokojený úplně brutálně moc. A kdyby fakt někdo třeba uvažoval prostě, že špatně jí nebo prostě potřebuje redukovat váhu, fakt ta krabičková strava. Michala to prostě donutilo k tomu, aby nežral, protože přesně. Má svoji prostě dávku, má to rozdělené prostě, že jí přesně, pořád. Přesně, no. Jakoby má to vypočítané na kalorie a doma prostě není nic, nevyžírá ledničku, no. Nemá chutě, nemá tak hlad. Tak jsem nevěděl, aby já nemůžu najít to bouška. Takže fakticky to doporučuji. S tou firmou, kterou jsem teďka zmínil, mám s nima spolupráci, domluvili jsme se ale až na základě prostě toho, že jsem s nima spokojen, jinak bych prostě jakoby nedělám spolupráci s firmama, co třeba jsem ten produkt nevyzkoušel, nejsem spokojený, tady prostě uznávám, ano, je to spolupráce s nima a rád je budu takhle tímto způsobem propagovat, protože jsem spokojený, ty jídla mi chutnají, je to dobré. Pomohlo mi to a cítím se i líp, ta strava je vyvážená a všechno. Takže, ale to už do nás sleduje na Instagramu, tak všechno tady toto ví, sleduje to, ví, že prostě ten můj pokrok tady v tomhletom, jsou tam i fotky těch krabiček různě a tak dále, takže to je jen taková vsuvka, abyste věděli prostě, jak si vedu. Ten můj celoživotní boj s váhou bude prostě, bude furt, pokud se nebudu hlídat, tak to prostě bude furt, jak na houpačce. Ale teďka je to parada, s těma krabičkama fakt je to super. Je to tady bylo minulý rok, nebo ne? Skaláčkovi kamarádi. Ja, a já vidím brouka. A to tady aj tak smrdí, hej, to tak je schválně jako? Dívej, on je brouk. Viděl jsi, jak se pohnul? Viděl jsi, jak se pohnul na našku? Tady ten brouk, dívej. Utíká za nám. Je, Verušku vidím. A pavouka vidím. No co to je? Ne, to jako byl... Jo, mravenec, aha, jo. A sršeň, nebo co to je? Vosa. Ježi, podvěd. Já jsem se ale kapal ten vosa. Nebo on je nějaký divný. Co to bylo? Ten vosa. Je to Veruška. Jo, lidi, prosím vás, jak se jmenuje teďka ta... Jak se jmenuje, Evito, ty berušky, jak se jmenuje, Mukos? Co? No, ty masky, jak si dávají. Jako to, co jo? No, jak se jmenuje? Mukolovous, nebo... Ne, ježiši. Nevím. No a to je jedno, prostě Jona teďka zbožňuje... Miraculous, znáte to, napište nám do komentáře, že to znáte. Jonda si furt se doma hrát na Miraculous, na tu lišku, pak na tu kočku, nebo kocoura a na berušku. Ty bláho, a on furt prostě s tím lítá, jako, to je masakr. No tak, my jsme chtěli dneska jít do dinoparku, ale zjistili jsme, že je ještě zavřený, až od dubna otevřený. Tak máme vlastně všechno, no dneska tady. Tak co? Kde jste? Joni, máš tady kamaráda? A já jsem se po Alšiče, tak jsme zavedli do pekla. A pak jenom Anděla. Sama bych, sam. Velká holka. Pojď se sklouznout. Anděla. Máš kamouše? Tady. Jo. Pak já jdu s tebou. To je nějak rychle. Počteme tam za tuhle? Jo. Tak pojď. Počkej. Neboj, pojď, já se dívám. To se budu bát. Neboj. Tady zkusíme, jo? Jo. No běž pomalu, no. To je fajné, tady to je pro děti, které jsou tak stejně staré jak ty, tak tady můžeš. To není takové veliké, jak jsme byli tenkrát v té zoo, víš? Tady je nějaké týpí. Tam je nějaký týpí stan. Hele, můžeš zachvacet na laně. Jo, na laně. No super.
To už projdeš až sám, ne? No, že jo. Těch provázků, ty na to asi nedošáhneš, že? No, tak to nevím. No, nedošáhneš tam? Mami, daj mi to láno. Ty jsi ještě malinký, vidíš? Už tam zeslez, no. To nevím, Joni. Tam nedošel. To neboj se, to se nic nestane. No, zkus tam vylézt a chytni se, zkus se chytnout toho provazku. Došáhneš tam? Ještě kousek. No, chytni se ho. Wow. Chytni se toho provazku. Tak. A to je moc těžké. Já už bych krvatit. Tak, už se tady dali teďka Zavčo, Kavčo. Takže líta tady. Líta tady. Opica. Tam to zelené, co se pohybuje. Tam má zelenou bundu. No. Už jsme doma. A Jonda vytáhl ještě čtyřkolku, kterou dostal na narozeniny, že? Jsme to dávali už na Instagram. Ale už je zima, tak jsme se šli obliknout. Vendulka tam papa. A my jdeme teda ještě na chvíli na školku. A pak už půjdeme domů. Díváte se? Díváme. Ale pozor na auta, jo? Mám blíka jako. Nevím, proč blíka. Šup. Tak je. Svítí ti světla? Svítí. Kde mi svítí? I vepředu, i vzadu. Nevidím. Svítí tady. A tady? No, svítí. No. A ukáž, jak si radio tady můžeš pustit. A musíš si to zasil to. Pojď na diskoška. Šaša. Ty si větší rychlost, ne? vidíme. Dorazili na hřiště a jo, našek vždycky chce, jakože mám stát a že mě přejede. No, tak mě přejede. Pomoc! Pomoc! Nějaký blázen tady jede! Pomoc! A teďka spadni na zem, že to bude bolet. Já mám spadnout jako na zem, jo? Ježišmarja. A je svaný na zem. Bože, tak já musím spadnout na zem. No, tak mě přejeď, prosím tě. Ježišmarja, počkej, ale vlastně ty mě fakt přejedeš. No, přejeď mě. Už jsem na zemi. Pomoc. Nožičku jsem si zlomila. Musíte mi zavolat sanitku. Hej! Co jsi jako řidič? Sanitku mi zavolej. To je zmetek řidič, ani sanitku mi nezavolá. Já ti dám, že už jede sanitka. Nechám mě tam se zlomenou nohou. Vždy je tam, kde sanitka. No tak dělej, tady mám, dívej, jak mám roztrhané kalhoty, podívej. A rozbité koleno. Honem, mi to oprav.
Ale máme sadru určitě. No určitě máme sadru, no. Co? Určitě sadru máme. Tak zpravuj. Už to máte. Uh-huh. Super. A tak... můžete jít rychle? Jde... No ale, to budu kulhat, ale mě to bolí ta noha, co mám s tím dělat. Asi musíte zavolat. Aha, tak to mám blbě asi, no, tak teď mě bude bolet noha, no, tak to je super. Tak zabajte si jinou samý. Jo, ty máš tu bundu flekatou. Protože už musím odjet domů. No, to je tak blbý materiál, ty bundy. Tak, že já už jsem mu asi 4x prala a on si potom jenom něčím zgýchá, když něco jí. A je to flekaté a chodí jak čuně. Naši, přejedeš mě. Nech toho. Tak my už jsme zvenku doma a objevil se nám tady nějaký Batman. To je Jonášek. Vidíš, to je Jonášek. A už to je Batman. Ne, to je do fabričky. Taťka si tady rozbaluje to je svůj pytlíček, protože nám to vždycky ne, počkej, vozí den před, že? Já jsem do obalky. Omeleta se šunkou, brokolici a kousky nivy. Snídaně, jo, tak jako to je luxus. Takže to je snídaňka. Oběd, tady máš dopolední svačinku, ananas v kokosu, to už bylo, ne? Taky. Nebylo, ananas v kokosu nebylo. V kokosu. Na večeři máš špagety se sušenými rajčety posypané sýrem a na odpolední svačinu lehký zeleninový salát s olivami. A oběd fakt je luxus. Co? Kung pao, rýže basmati. Takže super. Takže vlastně takhle ty krabičky vždycky přijdou. My už jsme domluveni s tím řidičem, že mi to vždycky nechá prostě. A já když jsem mývala taky ty krabičky, protože já jsem to všecko nesnědla, tak jsme to potom nechali jenom Míšovi a já jsem vždycky měla růžový pytlíček a Míša má vždycky zelený pytlíček. Takže to, že Evča pořád někde líta stejně po kamarádkách a tak dále a tam se staví na oběd, tamto. Takže ona to nezvládala jíst, ale já to dodržuju. Já jsem to nezvládala jíst, protože mě připadalo, že toho mám hodně. Já totiž třeba vstanu pozdě a já třeba v 11. Já nejsem zvyklá snídat ráno, takže já vždycky snídám v 11. A pak se mi to nakupilo. A pak jsem říká, tyjo, pro mě to je jakoby... A víte co? A já jsem to nemohl dojídat po ní, protože já jsem měl vyčerpaných svojich, já mám nastavených 7000 kilojoulů a prostě to nesmím překročit. Takže to je jenom taková, jsem chtěl ukázat. Takový můj pitlíček, zelený. Co? Půjdeš mi tam Batmana? No, ale ještě chci říct jednu věc, že víkendy jakoby neodebírám, protože oni sice jakoby víkendy dělají, ale jakoby páteční jídlo jakoby na sobotu a na neděli, takže z víkendy vždycky jakoby musím špekulovat, co jakoby jíst a tak dále, a je to teda otrava jako. Nejlepší mít svoje včera jsem vařila já a bylo to taky dietní. Jde o ty svačiny, víš, jako prostě vymýšlet něco takového zdravého, co si prostě dát, no, takže jdu si něco udělat dobrého, nevím, co. Je tu salát, šunka, no, to je nejhorší, protože já když jsem neměl ty krabičky, tak furt to byl chléba, šunka, maslo, salám, sýr, prostě furt dokola a teď mám na večeři různé věci a vařit to, každý den to vařit, chystat, krabičkovat se nedá se to prostě. Jako je to luxus, no, a pak to člověk a ty krabičky nejsou jenom pro lidi, kteří chcou zhubnout, to jsou třeba pro lidi, kteří chcou udržet váhu jenom, záleží, jak si nastavíte ten kalorický příjem, jo, třeba, já nevím, dejme tomu nějaký člověk, který je sportovec, tak třeba bude brát krabičky 9000 kilojoulů, a díky tým jeho sportem si tu váhu už udrží. Já beru jakoby méně kilojoulů, mám větší výdej než příjem, tím pádem hubnu. Takže je třeba se samozřejmě hýbat, že? Takže tak.